N, Friga Odolená voda. Připraví se Kaluža, Štěvíčková, Sibére, Černá, Daně, Gucová, Koželů. Startuje Jitka Gaudíková, Lepatron M, Friga Odolená voda. Ale my se náhodou skákala i v těch strukturách, a tam se Jitka Gaudíková, čas 62,91 a 4 trestné body. Pavel Kaluža, Orlanda 1, Dante Polanka nad Odrou. Připraví se Štěvíčková, Sibére, Černá, Daně, Gucová, Koželů.